Také názory, které jsou nekonformní s mainstreamem, tak někteří lidé, zvláště mladí, protože nemají to srovnání, už jsou připraveni pouze jiný názor, nicméně legitimní, s kterým oni nesouhlasí, označit za fake news, s tím, že by vůbec neměl dostat místo ve veřejném prostoru. To je prostě něco, co jsme si nedokázali tehdy představit, že někdo bude znovu někoho vylučovat kvůli názoru, s kterým nesouhlasí. Prostě ta tendence některé části, to je radikální, označovat jenom jiný názor za fake news prostě. To mně přijde trošku jako zpátečka do tamních poměrů, do tehdejších poměrů. Řeknu vám to takhle, prostě můj profesor marxismu, leninismu na škole, když jsem mu oponoval s tím, že ve chvíli, kdy si budeme marxismus Lenina představovat tak, že on mi říkal, podívejte se, soudruhu Vašute, debatovat můžeme o čemkoliv, ale nebudeme spolu debatovat o vedoucí úloze KSČ. No tak jestliže tam máte potom dogmata, jo, náboženská dogmata, to je něco jako, prostě ano, můžeme diskutovat o čemkoliv a nebudeme diskutovat o svaté trojici a o celibátu kněží. Prostě ten systém má nějaký dogmata. U náboženství je to v pořádku. Dogmata k náboženství patří. Dogmata ale nepatří prostě do politiky. Protože demokracie pořád je pro mě diskuse a i názory, které nejsou konformní s mainstreamem, by tam určitě měly zaznívat. Víte, my jsme zvonili klíči v tom roce 89 za pluralitu názorů a za svobodné volby. Nejsme jako oni, ale jiný názor na fungování Evropské unie, jiný názor na Donalda Trumpa. To jsou legitimní názory. A ty nelze prostě nějakým způsobem upozaďovat. A ono probíhá to jednoduše. Že opravdu někdy si myslím, že u toho stačí jenom výběr hostů do debaty. Konkrétní příklad, před několika dny si pan Moravec vezme do debaty nad výrokem prezidenta Macrona, že NATO je ve stavu mozkové nebo klinické smrti, si tam pozve 3 evidentní, artikulované zastánce Evropské unie, paní Jourovou s vysokou funkcí, pana generála Pavla a pana Přibáně, profesora z Cardiffu, což jsou všichni zastánci politiky eura, nechci říkat eurohujeři, nálepky se mi protiví. Ale v podstatě každý jinými slovy říká totéž. Všichni si tam přikyvujou. No co je tohle, prosím vás, za debatu? Tak to je přesně to, jak debaty probíhaly v komunistické televizi. Si tam prostě pozvali předsedu ústředního výboru a ženu z lidu zasloužilou komunistku a teď si všichni 3 přikyvovali, jak teda opravdu ten agent CIA Havel opravdu do společného prostoru, veřejného prostoru nepatří. To je směšný prostě. Já to dávám jako příklad. Rozumím. Já ještě bych se chtěla zeptat, když jste tam zmiňoval vlastně, že máte pocit, že určitá část mladé generace není ochotná přijímat cizí názory a pokud se jim nelíbí, tak je označuje za fake news a tak dále. Přemýšlel jste nad tím, z čeho to vychází? Určitě. Proč to tak je? Určitě. Je to několik faktorů, protože nezažili skutečnou nesvobodu. Přes všechno, co tady někdo vyjadřuje, obavy o stav demokracie a něco. Jsou tady nějací političtí vězni nebo něco takového. Zakazuje někdo někomu. Ano, jsou tady snahy o cenzuru a tak dál, ale nemají srovnání. Já jsem dal příklad to ze školy. Tam mi taky bylo řečeno třeba, víte, soudruhu Vašute,
Nám by třeba nevadilo, kdyby tady, protože jsem říkal, proč tady nepovolíte, aby byl na stáncích třeba časopis Time nebo časopis The Economist, proč nedovolíte západní tiskoviny? Nechte lidi, ať si udělají obrázek sami. No to nejde, soudruh Vašute, podívejte se. Vy jste jedničkář, máte jedničku z marxismu, leninismu, to nebylo nic těžkého prostě. Tak vy víte, jak vlastně číst ty zprávy. Vy jste dobře vyzbrojen ideově, ale my to necháme číst obyčejným lidem z venkova a ty si tam ty lži přeberou. Analogická situace s dneškem, když někteří lidé prohlašují prostě no jo, lidi na venkově, ty prostě se nechají zblbnout různou propagandu a tak dál. Tehdy to bylo, to jsem říkal v tom rozhovoru u vás, ideodiverzní centrály západu se snaží podkopat jednotu socialistického tábora, míru a tak dál. Prostě úplně debilní propaganda sovětského typu. Všechno, co bylo z Ruska, bylo slovo boží, všechno, co bylo od Reagana, bylo od ďábla. A teď někdy se setkávám s tím, že ta propaganda je stejně blbá, akorát s opačným znamínkem. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.